na set trošku doplnil řeč svých přátel. Nejdřív bych chtěl říct něco o české seriálistické skupině a potom bych chtěl něco o traktorismu. Česká seriálistická skupina, jak bylo řečeno, vznikla v roce 34 a od té doby kontinuálně pracuje až do dnešních dnů. Tu kontinuitu nesly některé výrazné osobnosti, které tou skupinou prošly. Především teda zakladatelská osobnost Karla Kajda a Vítězslava Nezvala. Po válce potom to byla výrazná osobnost Vratislava Essenbergera, kterýho já osobně považuji za svého guru.